Vítám vás u prvního dílu z Beyond Reality. Jak jste určitě poznali, je to Minecraft, ale ne jen tak ledajaký. Je modovaný. Ale co by na začátek měl říkat? Začátky jsou všude stejný. Natěžíme dřevo. Ale tady je menší změna. Super, achievement. Natěžíme dřevo. Ale pozor, nejdou tu udělat nástroje ze dřeva ani... Jo. Když na to kliknu, tak... by to nemělo jít vycraftit. Ono to jde. Že by fail hned na začátek? Jo, hned. To by mě zajímalo. Jestli to je tak, jak to bylo. Aha, tak můžu. Tak si vyrobím lopatku. Ale s ní přece budeme... Tak, teďka by vypadl nějaký flint. Výborně. Jak jste si určitě všimli, ze dvou dřev dostanu dvě styky. To hodně... Tady ten modpack hodně stěžuje postup. Bude asi trvat strašně dlouho, než získám první železní nástroj, protože... kde pak jsou železní krumpáče? Tady. Železní krumpáč potřebuju. Kladivo. Šroubovák, železný plate. Jo, prostě je hodně složitý. Ale co s tím nedělám? Přepsat kód neumím a aspoň to bude větší zábava. A vydrží mi to tady ta série díl. A jinak co mám teďka v plánu? Udělat si flintové nástroje samozřejmě, abych měl nějaký začátek dobrý. Abych dopotřeboval tu dřevěnou lopatku. No to nepotřebuju flint. Jinak víte, že... Tady je to hodně jinak. Tady to je pokus číslo jedna. Doufám, že jediný. Jinak, abyste si nemysleli, že to, jo, tam jsou těžší recepty, to je jinak obyčejný Minecraft, ani náhodou. Tady je strašně moc oréček, úplně tady změní celý systém generování root. A to stačí jenom tady napsat ore do vyhledávání. Lak. Kde jsou ty orečka? Jo, tady vidíte orečka. No, málo jich to určitě není. A já budu potřebovat asi od každého několik. Ozvlášť, že si budu někdy chtít vycraftit fúzní reaktor. Fúzní reaktor. To bude něco. To nevím, jestli zvládnu, to bude tak několik tisíců. Bezva. Lama je na světě. Jinak není v té se, kdybych trošičku vyšiloval, protože tady něco vycraftit je vážně... To už si můžu zrušit, to mě znervozní. Ne, nechtěl jsem recepty. Chci si vycraftit... Sekirka by měl nějaký dřevo. A ne, to si vycraftím meč. Je tady trikapitátor? Ne, samozřejmě, ani trikapitátor tady není. No, jinak abyste nevěděli, abyste si nemysleli, že o tomhle nic nevím, hrál jsem to ale asi tak před 2 lety, potom mě to po 300 hodinách o prázdninách přestalo bavit. Protože jsem měl problém s energií, ale už jsem přišel jak to vyřešit, takže by to mělo být lepší. Jak se to vyrábí pila? By mě zajímalo.
Jo, Dav, jasně, jasně. Stone Saf. Stone, no jasně, na to potřebuji kámen. Ten ještě nemáme. Tak si uděláme. Ale nožík, ten zrovna nepotřebuju. Tupí! Vyrobil jsem si nástroj. To je toho. Tak se natěžím ještě trošku dřeva, měl něco do začátku. Jenom je super, že tady ty listy rychle opadávají. Aspoň něco. Bum. Jinak tady tohle není jenom technický mod, když tady napíšu třeba 32, což je jeden z druhů napětí. Tak tady mám hromadu strojů, které se to dají použít. Nebo který využívá tyto napětí a to je, každý má několik levelů a stačí to se třeba i ingot. A i tak už se vám z toho točí hlava. Takže jo, získat tady tyhle některé pokročilé materiály, jako je blue alloy, nebo soldering alloy, nebo uranium, platinum a tak, to bude vážný challenge. Ale jsou to i nějaké mody, se kterými můžete kouzlit. Třeba kouzlení s kytičkama, nebo klasický towncraft. Ne, co pak mám tady? Dřevo, jo, botánia. Kouzlení s kytičkama. Berem všechno, všechno se hodí. Nic tady nenecháme. Takže jo, to by bylo tohle. Ještě potřebuji trošičku tohohle z toho. Doufám, že ještě nebude noc. Kde je slunce? A jsme za polovinou dne, to je blbý, to je hodně blbý. Počkej se, že jsem tu ovci? Já jsem tu slyšel ovci, wow. Padá z ní maso nebo nepadá z ní maso? Padá z ní maso. A ovečky, výborně, tak tady tu noc přežiju v pohodě. Co pak je tady? Zahrádka nějaká. Angličář, sakra. Ty, kteří umí anglicky, se teďka mlátí hlavu o zeď, protože jsem to asi nepřeložil nějak přesně, nebo co si, já nevím. Ale věřte mi, tady ta série časem bude sranda. Příští díl asi bude timelapse, kde budu shánět nějaký suroviny. Překážíš? Aha, tady další strom. Že já jsem chtěl těžit něco jiného. Že já jsem chtěl těžit gravel. Tak nic, budu těžit tenhle. No vlastně začíná jeden flint ještě. V podstatě. No tak, flinta vypadni už. Neříkej, že tady. Já na to kašlu, budu těžit ten přírodní. Kolik máme času? A jakmile dotěžím, tak jakmile vytěžím jeden flint, který bude v začátku nejpotřebnější surovina tady. Jakmile jeden vytěžím, udělám si něco, z čeho si můžu. A tady je jeden. Teďka si jenom rychle doplavit zpátky. Začne noc a vycraftit si postel. Potom už půjde všechno jako na drátku. Počkat, už mám hlad? Že já jsem běhal. Nechci se obydlovat tady, protože tady na minima... Blbá minimapa. Tady na minimapce někde je, asi tady. Ne, tady. Sakra, kde to je? No asi někde tady bude takový oltář, se kterým bych se začátku nechtěl moc setkat. Vážně nechtěl. No, aspoň mám nějaké sádlo. Teďka jak se kraftí. Jak se kraftí ten nástroj, nebo jak se jmenuje? Jo, mortar.
Jak se kraftí mortar? Ah, já potřebuji stone. Tak nic. Končíme. Jdeme si vyspinkat. A jsme zítra chillí. To znamená, že už natáčím 10 minut. Co to mám? Co to je, sakra? Když se vyspím, dostanu jednu knížku, no. Nevím, jestli je to zrovna dvakrát reálný, ale... No hate. No tak. Jo, vypadá vás to, takže to neodstranilo. Jupi. Tady odstranil tolik věcí, které to ulehčovaly, tak aspoň tak to vypadává flint. Výborně, máme přesně, a to bych si vyrobil krumpáč. Jo, dvě polínka z celého dřeva a dvě tyčky z celého dřeva. To se vážně vyplatí. Nakupujte u nás. Aspoň je to hezké barevný. Možná i trošku otravný. Já jsem chtěl dopotřebovat tu lensko, by měl víc místa v inventáři. Jinak video budu natáčet ve Full HD na 30 fps, takže doufám, že... Doufám, že se to povedlo, jinak... Se mi to nebude chtít natáčet znovu. A kamínek, natížíme si první kamínek. Jeden kamínek, druhý kamínek, třetí kamínek, a takhle. Takhle se generují, dámy a pánové, orečka. Jeden... krát jeden blok. Prostě jenom jeden samotný blok. Z toho může něco vypadnout. A to ještě mi nevypadlo ani uhlí. Mám nějaký kamenný prášek a rozdrcený uhlí. Takže... Mám na to krumpáč? Ne, nemám. Samozřejmě. Flintový krumpáč je takový krásný. Žlutý orečko prostě fungovat nebude. Takže se si můžu ubydlit ze začátku, mohl bych. Já už si tady něco kopu. A co to sakra je? Hlína? On mě utočí hlína. Z toho bude dobrý název videa. Hlína, která zabíjí. Další? To si ze mě vážně děláte srandu. Já nechci hlínu. Ale no tak, to je otravný vážně. Hele, duše z něho vylítla. Nic mi z ní nevypadlo, super. Hned jsem radši. Co to je? Já už nemůžu vyplavat. Asi nějaký bug. Takže co pak tu děláme? Dáme si tu postýlku. Hezky do růžku. Dva růžku. Česku dáme někam sem. Tady si to zadělám, aby mi sem žádný tejtrdlík nemohl vlézt. Také nebudu mít žádnou hlínu na stavbu. Aspoň XPčka z toho mám. Budu muset najít někde prasátka, udělat si nějaké papání, protože takhle moc dlouho nevydržím. Takže vykraftím další truhlu. Vykraftím jednu pec. Hodím tam prášek z uhlí a vypeču si trošku kamene, abych měl na nástroje. Dává to logiku? Nevím. Ale má to tak být. Zatím natěžím pár stromečků, když tu jsem ještě, abych se mohl vypálit nějaký čarkou. No dobrý, že mám aspoň nějaké to jedno uhlíčko na začátek. Ale s sídlem toto bude trošičku blbý. Hodně blbý. Co pak se tady vlastně dají, co jsem zapomněl.
Saplinky, všechny jsou moje. Žádný nedám. Udělám dveře. Zajímalo by mě, jestli... Ano, jsou tu jakáciový, takže super. Teď nějaký stavební materiál, tak můžeme vyskočit do slimu. Jako bych to neříkal. No ještě vyroste, jasně. Super. Co to je, on mají čepici? No aspoň vím, jak se budu moct farmit čepice. Kopáním hlíny. No a XPčka možná i taky. Jak se na to tak koukám. No, vypadá to hezky. To pro začátek stačí. Mohl byste to osvítit, aby mi tu nebyli žádný tajtrdlíci. A zvýšit strop o jeden blok. Těžíme ještě trošku grivlu a dřeva, dokud mám ještě sekirku. Jak jsem viděl, jsem někoho, kdo to snažil hrát na Adventure Mode. Ale jako na to fakt nemám. Za prvé to bude strašně těžké, nemůžu jen skopat rukou. Za druhé jsou tu i některé itemy, jako kable třeba nějaký speciální, který nejdou zničit v tom. Takže... Narad bych. A už je rozbitá. Jo. Rozbitá. Já jsem tak hbitý v mluvení. Vážně, na mě nikdo nemá. A je zničená. To už nechám. Levitující stromy, jsme v Minecraftu, nikomu to nevadí. Jak dlouho ještě máme? Ještě tolik celkem. Ještě dost. A kravičku vidím. Pak to mi jako spotřebovalo nějakou kravičku. A co se dělá s kravičkou? Samozřejmě. Hold, potřebujeme jídlo. Tak co myslíte, že s ní uděláme? Či by se mi povedli s výskokem, nebo? Aj, s upečeným masíčkem. Tu duši nechám žít. To zní tak blbě. Doufám, že jsem si teďka někoho znenepřátelil. A borůvky, aspoň něco. To je nějaký rychlý. Až se to nezdá. Jablíčko. Koníci. Hele, Tardis, pokud znáte doktora Wu. Tuhle čepku chci. Tuhle chci. Dalek Head. No taky z doktora Wu. Tak myslím, že si zvyším strop. Pokud mě tu nezabije nějaký slime. Mohl bych služit nějaký věci a vyspat se znovu. A já mám dřevěný tohle. Se bude hodit. Když dřevo není nic moc, ale na začátek je všechno dobrý. No hlavně na úplný začátek, kdy budu dělat nějaký parní stroje. V době bronzový. To schání tolik bronzu. Ježiši mar. Nechtěl bych. No vlastně já budu muset. Sakra. No.
máme krásných 20 minutek. Pomalu se nám čas chýlí ke konci, dotížíme pár stromečků. Tady jsem viděl, nevím jak, mám asi nějaké X-ray vision. Tady někde byla nějaká skala, jo, tady. A na ní by mohlo být pár oréček. Jo. Tak co pak tu máme? Máme malé oréčko. Uhlí, olovo, no. Nic moc na začátek, ale lepší než nic. Nic moc, ale lepší než nic. Ty bláho, já bych si měl zatleskat. To je vážně taková ironie. No, když asi tleskám sám sobě. Tohle nechci pokládat. Tohle bych chtěl, ale nevím, jestli to mám krumpáč. Mám na to krumpáč? Samozřejmě, že ne. Teďka jak se odsud dostanu? Je to noc? Noc ne. Musím honem domů. Nechci zemřít. Jinak tady jsou i stěžený mobové, tak... Proto normálně bych se nebál. Co to bylo? X-ray vision? Už po druhý? Ach jo. Wow, žádný slime, a to jsem vykopal 5 bloků. Tohle je super. No, jako pro začátek by to mohlo stačit. Aspoň kdyby z nich padala hlína, ale tak nemám z toho absolutně nic. No tak neschořel, škoda. A už by z něho mohla padnout nějaká ta duše, nebo ne? Mám nějaký flint. Jak to bylo? Jak bude ten mortár? Samozřejmě dva flinty. Tak jdeme ještě na flinty krátce před koncem. Proč ne? Grill se hodí. Jinak doufám, že bude mikrofon v pořádku. Nerad bych to natáčel znovu. Takže příště bude si timelapse, že budu schánit suroviny, těžit a prostě klasický začátek. Takže na příští díl se ani nemusíte koukat, pokud vás nebaví. Zkusím vybrat nějakou hudbu, pokud mi to neuznačí jako copyright YouTube a... Bude to super. Hoď hraje furt tady tahle hudba Minecraftova, já tu mám nějaký něco, co mi hraje jinou hudbu. To bylo divný, ale budíš, jestli jsem omylem smáčku mezerník. Vykupuji tady tuhle hlínu, aby jsem si neproštěl hlavou. No, slimík. Ale jo, jako začátek by to mohlo stačit. Jo, chtěl jsem... Tady udělat mortar. Abych si v něm následně mohl udělat ingredience tohohle. 16 z jednoho. No, výdrž se pozná, hold. Flintový krumpáč, ten si asi budu šetřit, budu těžit kamenem a flint nechám až potom. Nechám, jich si udělám třeba tolik. Chodím si tady věci ostatní. Jídlo nějaký máme, zkusím si z borůvky. Doufám, že jste neohluchli. Doufám, že ten zvuk bude celkově nějak vyladěný dobře. Potřebuju 3 na krumpáč, 2 na meč, 1 na lopatku a ještě 3 na motiku. Nebo... A jasně, motikou se kácí dřevo. Já jsem ale tak inteligentní. Vážně, na mě nikdo nemá. Zkuste mě někdo troufnout. Ne,
Emotiku nechci, chci náhradní krumpáč, náhradní lopatu, náhradní sekirku, ne, sekirku hlavní, potom mečík jsem chtěl. Teďka už jenom 3 krumpáče. Jo, necháme tyčky, ničemu stejně. Tohle zkusím dopotřebit. Tohle můžu nechat tady, to nebudu potřebovat. Lopatku si radši vemu další. No. Tohle si to nechám, jídlo taky nějaké nechám. Kde se vyspady přes noc, přes den, tak nic. Tak jo. Tak já se s vámi loučím ze svojí provizorní základny a čau příště.